Zdravím vás, služba Praha, dobrý den. Dobrý den, a zdá se, že se narodí. Kolikátý je to dítě? Druhý. Druhý. Tak, už má kontrakce? Jo, a kontrakce. Dobře, nebojte, kolegy jsem... A krvácky. Ano, nebojte, kolegy jsem poslala. Po kolika minutách má ty kontrakce? Přijde, že tlačí a už jsou častější. Tak, kolegové jedou. Optejte se maminky, jestli nemá pocit, že už by cítila takový trvalý tlak na konečník, jako na stolici, anebo že by cítila už hlavu v těch porodních cestách. Jo? Říkala, že to druhý, že tu hlavu v těch porodních cestách. Že cítí hlavu v porodních cestách, jo? Jo. Tak, prosím vás, půjdete k ní, kouknete se mezi ty nohy a jestli vidíte hlavičku, mi řeknete. Dobře. Přítelče, já jsem se podíval broučku. Vypadá to, že já něco vidím. Přijde další kontrakce, bude tlačit, jo? Pokud už vidíte hlavičku, tak při další kontrakci budete tlačit. Jo, pokud vidíte tu hlavičku, jo? Pokud ji nevidíte, tak to ještě budeme prodejchávat. Ano, vidím je. V tom případě, až přijde další kontrakce, maminka se chytne pod kolenama a vší silou bude tlačit. Vy budete přidržovat tu hlavičku, aby to dítě když tak nevypadlo, jo? Až prostě přijde další kontrakce, ona zavře oči, chytne se pod kolenama a bude tlačit, co nejvíc to půjde. Až ta kontrakce ustane, zase to bude prodejchávat. Já s váma jsem na telefonu a maminka a doktorka za chvilku dorazí. Ještě poslouchej mě, teď jsme v klidu, připravte si ručníky, doneste si je k té vaně, aby jsme potom to miminko dali do tepla. Jo, já tady mám vany, naše ručníky. Super, super. Jo, je hrozně šikovná, jo, nebojte, my jsme tam za chvíličku, teď jsem tady s vámi, jo? Jste hrozně šikovní, nebojte, to zvládneme, jo? Je důležitý, aby když není kontrakce, maminka netlačila zbytečně, jo? Ale při těch kontrakcích ona vlastně tím svým tlačením pomáhá to miminko dostat ven, ale jinak nemá cenu tlačit. Dobře, dobře, jenom když ti je kontrakce tlačit, růbku, vidíte, jak to chtělte, jo? Tak jak to vypadá mezi těma nohama? Hlavička je venku. Super, super. Tak poslouchejte mě, pokud je hlavička venku, tak to je to dobrý, jo? Teď možná kontrakce zase ustanou, bude chvilku na odpočinutí a pak při další kontrakci vytlačíme tělíčko, jo? To je normální, že to miminko neporodí najednou. Jo, klidně tak, bude to miminko hlavně držet, aby úplně nevypadlo do té vany a potom, až ho porodíme, tak ho pořádně zabalíme, já vám potom řeknu. Ale v tuhle chvíli maminka leží, odpočívá, dejchá a čekáme na další kontrakce a pak budeme tlačit dál, jo? Tlačte, pojďte. Jo, tlačte, pojďte. Super, tak teď mě poslouchejte. Dejchá to miminko? Ano, dejchá. Počkejte, já vám nerozumím, dejchá. No, pohodě. Tak, nebojte. Tak, dejchá to miminko, pláče. No, ano. Super, tak vemte si ho do ruky opatrně a pořádně mu potřete záda. Vemte ručník a pořádně silou mu střete zádička, ono se rozpláče. To je to miminko? Takhle křičí? Ano, je to miminko. Super, super, tak poslouchejte mě. Dejte miminko do toho ručníku a celý ho zachumláte, bude koukat ven jenom obliče, aby mohlo dýchat. A jinak celý zabalit, aby bylo v teple. Dobře, děkuju, zlatá. Jste hrozně skvělý a šikovný. Jo. Už tam jsou? Jo, už jdu chodbou, už se na ně mávám. Tak jo, tak já počkám, až dorazí, já moc vám gratuluju. Děkuji.